Tak, všechny vás zdravím. Chci vás povzbudit k tomu, abyste vy si mohli připomenout to, co pro nás Pán Ježíš udělal. Proto tady mám kalich, proto tady mám chléb a chci vás povzbudit, abyste slavili večeři Páně, ať už jste v rodinách, nebo třeba jenom ve dvou, tam, kde se 2 nebo 3 sejdou, jsem uprostřed nich, říká Pán, nebo i když jsi sám. Vem si chléb, vem si kalich, vem si víno a stiž se před Pánem a připomínej si to, co pro tebe Ježíš udělal. Připomínejte si to, protože to je jeho vůle. Chci vám přečíst z 1. listu Korinským, kdy apoštol Pavel tady říká, že on přijal od Pána, co jsem také nám odevzdal. Pán Ježíš v tu noc, kdy byl zrazen, vzal chléb, vzdal díky, lámal je a řekl, toto jest mé tělo, které se za vás vydává. To čiňte na mou památku. A stejně vzal po večeři i kalich a řekl, tento kalich je nová smlouva, spečetěná mou krví. To čiňte, kdykoliv budete píti na mou památku. Kdykoliv tedy jíte tento chléb a pijete tento kalich, zvěstujete smrt Páně, dokud on nepřijde. A tak můžeme, i když jste sami, i když jste ve dvou, i když jste v rodinách, kde je vás více, můžeme přistupovat k večeři Páně tím, že si položíme na stůl chléb a víno a stišíme se před Pánem a budeme vděční za to, co pro nás Ježíš udělal, jaký život nám dal, jaké vítězství je teď v našich srdcích a jaký hluboký pokoj je i v této době v každém z nás. A to díky tomu, co Ježíš vykonal na kříži. A já bych vám chtěl zahrát píseň, která je takovým pohodovým dokreslením naší vděčnosti, naší radosti z Pána Ježíše Krista. Hospodina budu přemýšlet.
zpívat až na věky. Hospodin je můj pastýř, nebudu mít nedostatku. Hospodin je můj pastýř, nebudu mít nedostatku. Hospodin je můj pastýř, nebudu mít nedostatku. Pán je úžasný. Buďte požehnaní.